neziskovky. Je pondělí 20 hodin a začíná další díl pořadu Neziskovky na Rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme organizaci Profem a povídat si budu s paní ředitelkou organizace Jitkou Polákovou. Hezký večer, paní ředitelko. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Profem, organizace, která pomáhá lidem, kteří jsou v nelehké životní situaci ohledně sexuálního, domácího nebo jiného násilí. Představte nám organizaci, co přesně děláte, komu pomáháte. Tak naše organizace, jak už jste správně zmínila, se jmenuje Profem, s takovým dovětkem Centrum pro oběti domácího a sexuálního násilí. Naše organizace bude v letošním roce slavit 30 let, takže máme opravdu rozsáhlou velkou historii a poskytujeme vlastně celou řadu služeb právě obětem domácího a sexuálního násilí. A poskytujeme nejenom služby, ale pořádáme i různé konference, realizujeme různé projekty, děláme lobbystickou činnost a další. Domácí sexuální násilí. Ze statistiky, máte nějaké statistické číslo veřejně dostupné, kdy vlastně je patrné, kolik lidí v České republice prochází nějakým druhem násilí? Tak ty statistiky se samozřejmě sledují. Podle těch statistik vlastně každá třetí žena se setkala s nějakým druhem nebo typem násilí. Když bych mluvila třeba například o sexuálním násilí, tak my jsme v minulém roce dělali výzkum na sexuální násilí a sexuální obtěžování a 54% žen se svěřilo s tím, že se staly obětí právě sexuálního násilí nebo obtěžování a téměř 10% žen se setkalo se znásilněním. To jsou poměrně vysoká čísla. Vy v organizaci pomáháte různými způsoby, ať už je to poradenské centrum, právní poradenství nebo právní zastupování dokonce, intervenční centrum a spousta dalšího. Tak popište nám podrobněji, co vlastně všechno děláte. Tak jak jste řekla, my máme několik registrovaných sociálních služeb. Máme například v Praze odborné sociální poradenství, zmiňované intervenční centrum. Provozujeme vlastně ve Středočeském kraji, v Berouně, v Příbrami a v Benešově. Zároveň vlastně poskytujeme vedle sociálního poradenství právní poradenství, poskytujeme individuální a skupinové terapie. A jak jste již zmiňovala, nabízíme i zastupování advokátem. To znamená, že když se na vás obrátí muž či žena, ať jsme genderově vyvážení, tomu se také určitě dostanu, tak vy jste schopni sehnat právníka, který bude s tím případem u soudu pomáhat. Ono to není úplně takhle jednoduché, jak jste říkala, vyjádřím se k té první části, 90% naší klientely jsou ženy, máme zhruba řádově 10% i mužů, ale poskytujeme vlastně naší pomoc tomu, kdo se na nás vlastně obrátí. A co se týče toho advokátního zastoupení, tak vy vlastně, pokud se stanete obětí trestného činu, tak máte nárok na advokátní zastoupení, pokud jste obětí, která vlastně spadá do kategorie zvlášť zranitelné oběti, což jsou právě oběti domácího a sexuálního násilí, tak my jsme schopni toto zastoupení zprostředkovat. A pak jsou případy, kde vlastně vyhodnocujeme finanční situaci té klientky a jsme schopni vlastně poskytnout advokáta i v případech právě třeba rozvodu, svěření dítěte do péče a v těch jako vlastně v případech, kdy ten stát tu pomoc neposkytuje. Jak to, že je to takhle genderově nevyvážené, že vlastně 90% žen a jenom 10% mužů? Tak protože vlastně ze své podstaty domácí a sexuální násilí je genderově podmíněné. To znamená, že se více dotýká žen, více týká žen. Vychází to i z postavení ženy v české společnosti, kdy to
postavení ženy a muže ještě stále v dnešní době není vyrovnané a z toho plyne celá řada vlastně podmínek pro to, proč například ženy tak dlouho v těch vztazích zůstávají. Každopádně my chápeme právě domácí a sexuální násilí jako genderově podmíněné. To znamená, že ty role jsou nevyvážené a vychází to z té genderové podmíněnosti. Ze stereotypu? Tak, přesně tak. Když bychom se zaobírali těch 10% těch mužů, obrací se na vás muži? Nebo je to tak, že vlastně je to takové lehce latentní? Tak určitě je to samozřejmě mnohem složitější pro muže oběti. Na nás se často obracejí právě například v tom Středočeském kraji, kde poskytujeme tu službu intervenčního centra, kde vlastně v rámci vykázání může být vykázán právě buď syn, nebo i v některých ojedinělých případech dcera a vlastně tou obětí jsou třeba rodiče, maminka a otec, tak v tu chvíli se k nám dostává muž jako oběť a zároveň i máme několik klientů, kteří se stali obětí sexuálního násilí. Ale samozřejmě tam je ta bariéra ještě větší a bude potřeba v budoucnu se na to také zaměřit. To jste mi nahrála, protože říká se, že muž nemůže být znásilněn, pokud sám nechce. Tak to určitě, tohleto není pravdivé tvrzení. Muž může být úplně stejně znásilněný jako žena. Dobře, ale tam je ten fyziologický jev. To záleží na tom, co popisuje to jako sexuální násilí. To je ve chvíli, kdy mluvíme o pouhém jako, nebo o penetraci, tak samozřejmě může být análně znásilněný, ale to sexuální násilí, to je celá škála toho, co pod pojmem sexuální násilí definujeme, takže rozhodně muži mohou být obětí sexuálního násilí. Tak si možná pojďme definovat, co je vlastně, nebo jak je definováno násilí. Tak jsou to vlastně veškeré akty, které jsou sexuální povahy a dělají se proti vaší vůli nebo bez vašeho souhlasu. To znamená, že to může být povahy opravdu pohlavního styku, ale zrovna tak to může být ošahávání třeba v dopravním prostředku. Ta škála je opravdu široká, může ten násilný, je takový jeden stereotyp o tom, kdo jsou vlastně ty násilníci, ale většinou je to někdo, koho znáte. To znamená, že my chápeme sexuální násilí, nebo i je to takhle správné, ve chvíli, kdy vlastně vy s vámi dělá nějakou sexuální aktivitu někdo proti vašemu, proti vaší vůli bez vašeho souhlasu. Zrovna tak to může být nějaká sexuální praktika, která se vám nelíbí a vyslovíte se, že ji nechcete a někdo v tom sexuálním násilí nebo v té praktice pokračuje, takže ta škála je opravdu široká. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Představujeme si organizaci Profem a povídám si s paní ředitelkou Jitkou Polákovou. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applause. Dneska si představujeme organizaci Profem a povídám si s paní ředitelkou Jitkou Polákovou. Paní ředitelko, my jsme se teďka v pauze bavili o tom vlastně, co ty ženy, které, na kterých je pácháno ať sexuální nebo domácí násilí, tak vlastně nejsou schopny z té násilnické zóny odejít třeba několik let. Co se vlastně v těch rodinách děje a co tu ženu povede k tomu potom, že už si řekne a dost? Tak opravdu představa toho, že vlastně s někým začnete vztah a on vám v prvních fázích vztahu vás fyzicky nějakým způsobem napadne, tak to je mylná představa toho, jak vlastně probíhá domácí násilí. Tam je potřeba pochopit, že domácí násilí má nějakou dynamiku, nějakým způsobem se vyvíjí a je potřeba právě nahlížet na to, že jsou různé fáze, které vlastně ten vztah udržují dlouhodobě. A
je to vlastně dynamika domácího násilí, kdy vlastně ty období klidu, období vlastně, kdy ten partner je úžasný, chová se úžasně k té ženě, k těm dětem, tak tohleto období vystřídá období napětí, kdy už je cítit, že něco není v pořádku, že to napětí vzrůstá a na základě toho přijde ta třetí fáze, kdy je to období vlastně toho násilí, toho jakoby výbuchu. A tyhle ty tři fáze se vlastně opakují a ty časové odstupy se vlastně zkracují a ta intenzita stoupá. To hovoříme o takzvané vlastně spirále násilí. To znamená, že dlouhé roky může být v tom vztahu vlastně pomalu vzrůstající tendence a vlastně k tomu násilí někde ani nedojde v některém vztahu a někde k němu dojde opravdu až s odstupem let. Dost často se jako ten zlomový čas vlastně zmiňují, když se narodí děti a ten vztah je podroben vlastně té zatěžkávací zkoušce toho rodičovství, tak dost často to tam, ale pouze to graduje ve chvíli, kdy ten vztah je nevyvážený a jedna ta strana využívá té moci a pozice nad tou druhou, tak je to zase, když se bavíme o těch vlastně projevech domácího násilí nebo o těch znacích, jak se vlastně domácí násilí objevuje ve společnosti, tak je to právě psychické násilí, sexuální násilí, fyzické násilí, sociální, ekonomické násilí. A to vlastně, jaké se v tom vztahu v kombinaci, které kombinace se objeví, tak je to hrozně individuální, takže ono to nelze vlastně paušalizovat, ale každý ten vztah je individuální. A když se mě ptáte, v jaké chvíli ta žena je schopná vlastně odejít, tak pro každou ženu je to vlastně v jiném okamžiku. Může to být dost často obava vlastně o to, co to dělá s dětmi, že na začátku to může být ty děti, on se chová hezky k dětem, tak se snaží udržet ten vztah a naopak v určitou chvíli je to, tohle už ohrožuje vlastně i ty děti, i ten jejich zdravý vývoj a je potřeba od toho partnera odejít, ale musíme si uvědomit, že to v dnešní společnosti ten odchod vůbec není jednoduchý, je to hrozně ekonomicky náročné, takže je potřeba, aby s tou ženou v době toho odchodu někdo pracoval a nabídl jí pomoc. Buď to může být specializovaná organizace nebo někdo z přátel. Nicméně je potřeba si uvědomit, že na to musí být připravená ta žena. Že i když si okolí myslí, že už by měla odejít, tak to může být dost často kontraproduktivní a to okolí nebo i třeba ta nezisková organizace může být frustrovaná s tím, že té ženě pomohla a ona vlastně neodešla. Takže je potřeba se zamyslet nad tím, že ty případy jsou individuální a hrozně těžké a ta trpělivost je na místě. Takže kdybych měla ve svém okolí někoho, o kom bych věděla, že si takovou situací prochází, tak na něj netlačit. Rozhodně netlačit. Až se sama rozhodne prostě, že je čas odejít, tak potom odejít. Přesně tak. Nabídnout pomoc, nabídnout telefonní číslo, zeptat se, co potřebuje, co by si přála, ale rozhodně netlačit na to řešení. Pojďme k tomu faktickému opuštění. Jaké má vlastně ta žena nebo muž možnosti právní, když dejme tomu dojde v noci k velké hádce mezi partnery a on jí, partnerku začne muž mlátit opravdu ošklivým způsobem, ona zavolá na policii a co se děje dál? Tak ono to nejde, neodchází jenom za těchto okolností. Naopak ve chvíli, kdy třeba spolupracuje s neziskovou organizací, tak se musí ten odchod velice dobře připravit. Ta situace, o které vy hovoříte, tak v takovou chvíli volat policii. Nikdo vlastně jiný nemá právo v tu chvíli nebo může se sám dostat do ohrožení života. Je potřeba zavolat, i když slyšíme, že se někde děje něco vedle v bytě, zavolat policii a ta by měla přijet a situaci řešit, vyslechnout odděleně ženu, vyslechnout odděleně toho pachatele, pokud vlastně zjistí, že se dochází tam k domácímu násilí, tak by pachatele měla na 10 dnů vykázat tu ženu vlastně poučit
přesvědčit o tom, že má možnost vlastně využít nějaké podpory. A pak právě ta policie kontaktuje naši organizaci, naše intervenční centrum, pokud tedy od to vykázání se stane ve Středočeském kraji. V těch třech místech, o kterých jsem mluvila, tak nás policie kontaktuje, posílá nám záznam o vykázání a my tu ženu v těch 10 dnech můžeme vlastně kontaktovat. Mm-hmm. Takže je potřeba vlastně oddělit, kdy k tomu dochází v tom akutním případě, kdy jde opravdu o život a je potřeba zavolat policii, anebo když je ten odchod připravovaný, tak samozřejmě tam taky hrozí velké riziko a je potřeba se na to připravit a nějak ten odchod plánovat. Ale jsou to dvě rozdílné situace. Takže nejideálnější způsob je rozhodnout se, tajně kontaktovat vás jako neziskovou organizaci Profem a naplánovat vlastně, jak to udělat nejlépe, aby to co nejméně zasáhlo rodinu, ale ohrozilo a nejméně je to ohrozilo ten odchod. Přesně tak to správně říkáte. To je samozřejmě ten jako lepší způsob, než volat policii v tom akutní ohrožení, ale s námi vlastně může ta žena, my s ní zpracujeme bezpečnostní plán, co musí mít připraveno na ten odchod, na co musí myslet, od dokladů, například léků, potřeb pro děti a podobně, aby měla kam jít, aby měla finance na to, když odejde, tak to je potřeba připravit a naplánovat ty bezpečnostní prvky, co by se mohlo vlastně v tu chvíli dít. Takže ta bezpečnost je na prvním místě. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Představujeme si organizaci Profem a povídám se s paní ředitelkou Jitkou Polákovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applause. Dneska si povídám s paní ředitelkou Jitkou Polákovou a představujeme si organizaci Profem. Paní Poláková, vy chystáte Centrum pro oběti sexuálního násilí. To je u vás vaše taková novinka. Tak o co jde? My už několik let se vlastně připravujeme na otevření vlastně takového unikátní specializovaného centra pro oběti sexuálního násilí. Teď vlastně jsme ve fázi, kdy jsme několik let budovali vlastně tu podobu toho centra. V tuhle chvíli už víme, co chceme, aby to centrum nabízelo. A jsme ve fázi rekonstrukce. Na podzim bychom to centrum měli otevírat. Bude to centrum, které se bude nacházet na Břevnově. A abych řekla něco o tom centru, budou to vlastně služby pod jednou střechou. Bude tam vlastně část těch služeb, které teď aktuálně v Profemu poskytujeme. To znamená, budeme tam mít sociální poradenství, budeme tam mít krizovou pomoc, budeme tam mít právní poradenství, ty terapie individuální a skupinové. Ale nad rámec těchto služeb, které aktuálně poskytujeme, tam budeme mít i nové služby. Budeme tam mít možnost vlastně výslechové místnosti, kde budeme spolupracovat s policií, aby vlastně některé z těch výslechů, které vlastně oběti sexuálního násilí čekají, tak bylo možné v této místnosti absolvovat, nahrát a vykomunikovat s policií tento výslech. A pak tam bude vlastně další služba, která bude vlastně zdravotnického charakteru, budeme tam mít ordinaci, kde vlastně bude možné sebrat důkazní materiál v tom případu a zároveň bude možné provést testy na pohlavně přenosné choroby. Poslední vlastně takovou novou službou, kterou tam budeme nabízet, bude krizový pokoj. Bude tam možné tu ženu krátkodobě v té vlastně krizové situaci po útoku ubytovat na řádově. Vlastně ze zákona to vychází 7 až 10 dnů, ale my předpokládáme, že tam ty ženy tak kolem 3-4 dnů budou moc setrvat. První otázka. Bude non-stop? Do budoucna ze začátku bude denní režim a do budoucna počítáme s non-stop režimem. I ten krizový pokoj vlastně je pro non-stop služby, ale krizovou pomoc budeme poskytovat od roku 2024 non-stop.
Výslechová místnost, to znamená, že abych si to v praxi dokázala představit, přijde klientka, že teda na ní bylo spácháno ať už sexuální nebo domácí násilí a vy ji teda vezmete do té výslechové místnosti a nějaký krizový intervent tam s ní bude dělat tu výpověď, která se bude nahrávat na kameru a bude to vlastně důkazní materiál pro případné nějaké soudy. Chápu to dobře? Chápete to velice dobře. My vlastně chceme ulehčit našim klientkám vlastně ten kontakt, který je pro ně velice náročný. Ono těch výslechů bývá opravdu mnoho na policii. Naším plánem je vlastně v té první krizové chvíli udělat nějaké prvotní vytěžení, který samozřejmě se souhlasem té klientky nahrajeme, protože ona si toho samozřejmě v tu první chvíli bude pamatovat vlastně nejvíc. A je taky potřeba si uvědomit, že celá řada těch klientek to v první chvíli si nejsou jisté, jestli to vlastně na policii vůbec budou nahlašovat. A my jim vlastně těmi našimi všemi službami chceme dát tu možnost, aby si to v nějakém časovém intervalu mohli rozmyslet a vlastně ty důkazní materiály, které dost často nejsou, protože to je, myslím, dost často spojeno se sexuálním násilím i ve veřejném prostoru, je to často diskutováno, že se nahlašují pozdě ty činy. Je to samozřejmě pochopitelné, protože ta žena se nachází v hlubokém traumatu, v krizi a není v tu chvíli připravená na to všechny ty kroky dělat. Takže u nás v tom bezpečném prostředí bude možné tyto kroky udělat a pak se rozmyslet, jestli vlastně ty další kroky chce nebo nechce dělat. Takže pro tu prvotní fázi je to pro nějaké mapování té situace, ale my vyjednáváme vlastně o memorandum s policií, které ještě není uzavřené. Já doufám, že se nám povede. Kdybychom chtěli, aby i vlastně některé ty povinné výslechy, které oni jsou povinni v tom procesu udělat, tak aby udělali právě v těch našich vybavených prostorech, které vlastně podle těch standardů, které v té výslechové místnosti mají být, tak podle toho ta místnost bude udělána. Takže my samozřejmě to nemůžeme v tuhle chvíli zaručit, že to policie bude využívat, ale tu službu chceme nabídnout. A samozřejmě už dnes policie dělá výslechy v různých prostorech, nejenom ve svých jako prostorech, které vlastně policie obývá. Ale dovedu si představit, že pro tu klientku je mnohem příjemnější asi nemluvit s člověkem v uniformě. Takže a jak je to právně ošetřené? Protože pokud on teda bude dělat rozhovor s nějakým krizovým interventem bez účasti policie, bude to teda z právního hlediska použitelný materiál potom? Ono je to trochu složitější, tahle otázka, nicméně jednu věc, co bych chtěla zmínit, dneska už policie nemusí jít na výslech jako v uniformě, může být vlastně v neformálním oblečení. My samozřejmě to první ohledání bude právě s naší proškolenou pracovnicí, která bude vyškolená v krizové intervenci a zároveň právnička, protože se musí doptat na dostatek těch informací, které tam musí být sděleny. Samozřejmě policie ty úkony potom bude muset tak jako tak udělat. Nicméně tím naším cílem je snížit ten počet výslechů, které retraumatizují ty naše klientky na pokud možno co nejmenší ten počet. My už tuhle chvíli víme, že z nějakých třeba 8, někdy i 10 výslechů, i někdy je jich mnohem víc, lze to stáhnout třeba na počet kolem 4-5 výslechů a to je naším cílem, aby my jsme tím centrem přispěli k tomu, aby se to nemuselo tolikrát opakovat. Samozřejmě policie stejně ty úkony musí v tom další udělat. Takže ta klientka tam přijde, vy provedete všema těma odděleníma, skončí v tom krizovém pokoji a vlastně i potom odebrání těch důkazních materiálů, vlastně to máte všechno jako pohromadě a ona se pak sama může rozhodnout, jestli to chce řešit dál, anebo to řešit nechce. A vy vlastně v případě, že se rozhodne to řešit dál, tak vlastně všechen ten materiál, který jste nazbírali, můžete použít. Tak, my jsme vlastně tuhle myšlenku si přinesli ze zahraničí, z Norska, kde vlastně ve zdravotním středisku vám seberou právě důkazní materiál, který vám uchovávají ze zákona, je to tam dáno půl rokem a oni to tam uchovávají až rok, kdy vlastně ta žena může zpětně přijít, vyžádat si ten materiál a potom s ním nějakým způsobem pracovat. Takže to je něco, co právě klientkám chceme nabídnout, že vlastně u nás můžou ten důkazní materiál uchovat a vlastně v případě, že se rozhodnou později v
odstupu třeba 14 dnů, měsíce, 3 měsíců, s tím vlastně nahlásit ten čin a projít vlastně tím trestním řízením, tak my jí ty důkazy poskytneme. Bude to jenom na ní. My po určité době budeme ten materiál skartovat, likvidovat. Všechny vlastně naše služby jsou důvěrné a klientky se můžou vlastně spolehnout na to, že bez jejich souhlasu my žádné kroky neděláme, protože samozřejmě chápu, že pro někoho může být složitý navštívit takovouto instituci, protože si může myslet, že nám něco řekne, my budeme dělat nějaké kroky bez jejího vědomí. My vlastně veškerou naší činnost děláme jenom na základě souhlasu s klientkou. Děkuju. Otázek by bylo mnoho, ale čas se krátí, bohužel. Paní ředitelko, kde vlastně klienti, posluchači, lidé najdou bližší informace o vaší organizaci Profem? Tak my máme webové stránky www.profem.cz. Máme samozřejmě sociální sítě, Facebook, Instagram, kde je možné nás kontaktovat a naše služby je možné kontaktovat například prostřednictvím telefonu. Máme objednávací linku 608 22 22 77 a nebo právě na těch uvedených webových stránkách je možné se s námi spojit například i četovou službou. Potřebujete i peníze od dárců? Určitě ano, na webových stránkách je možné najít náš sbírkový účet, protože to centrum je hrozně nákladná záležitost. Budeme tam poskytovat služby, které stát plně nehradí, takže rozhodně budeme rádi, když nás někdo finančně podpoří a bankovní údaje jsou na našich webových stránkách. Paní ředitelko, děkuju, že jste přijala pozvání do pořadu Neziskovky. Já jsem si to v úvozovkách dneska s vámi moc užila. Dozvěděla jsem se spoustu zajímavých informací. Držím vám palce, ať se vám daří v tom, co děláte. Ať se vám podaří vybudovat skvělé centrum pro oběti sexuálního násilí. Skvělé v úvozovkách. Víte, jak to myslím. A budu vám držet palce, ať se vám s organizací Profem i nadále daří. Děkuji vám za pozvání a posluchačům přeju hezký večer. Děkujeme. Milí posluchači, a vy si opět nezapomeňte naladit další díl pořadu Neziskovky už příští pondělí od 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.